Rodiče by také měli vědět, že děti si chtějí hodně zkoušet věci, což znamená, že když si bude chtít někdo zkusit být v bráně, tak by jim to neměli bránit. A pokud to třeba bude mít vliv na výsledek, tak myslím, že je to úplně jedno tady v té kategorii a rodiče by to měli nechat běžet a být hlavně oporou pro svoje dítě. Rodiče by měli své děti podporovat v samostatném rozhodování, tudíž nemnucovat mu nějaké svoje názory. A k tomu se taky vztahuje nějaké chválení a konstruktivní kritika. Určitě by to mělo jít ruku v ruce, všeho moc škodí. A pokud si s nevíte rady, tak zkuste využít pravidlo 4 k 1, 4 pochvaly, 1 konstruktivní kritika. Myslím, že to tomu dítěti hodně pomůže. Co se týče výživy, tak určitě by rodiče měli své děti vést ke zdravému životnímu stylu. Samozřejmě nejsme v profesionálním sportu zatím, takže jim dovolit i nějakou sladkost, ale tvoříte jim opět návyky do budoucna a když uvidí i vás, že jdete jim příkladem v tom jídle, tak si z toho vezmou podle mě hodně moc. Rodiče měli také vědět, že cesta k zlepšení dítěte vejde přes různorodý sport, který ho bude bavit, a myslím, že by to s ním měli praktikovat o volném čase.